Dobrý den. Dobré, tak co jste našla, paninko? Ale no, nějaký houby pro tchyni, víte, ona je nějaká špatná na nohy a do lesa se nedostane. Jo, takhle, no, tak... To už se ale nepostavíme, i vy jedna, i vy jedna. Ale ne, neblázněte, teď to jsou samý jedlý houby. Tohle toto jsou přece holubinky nemodralý, výteční. Nechcete zkusit nám jich dost? Tu máte, vemte si. No, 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 to... Naschle! Počkejte, kam utíkáte? A co ty, dal by si holubinku na modralou? Vypadá jedovatě, ale je skutečně dobrá, znáš ji?